včera jsem se bavil a říkal jsem, že dám pro kluky góla, takže jsem rád, že se to splnilo Holas mi tam skvěle nahrál, se Sekem tam udělali skvělou kombinaci, dostali to na mě a ještě jsem se chvilku díval na Kašpiho, jestli tam nejde do prázdné brány a nakonec jsem to vystřelil a padlo to tam. Jsem rád, že trenéři mě postavili do obou dvou zápasů, protože přece jenom je to důležitý hrát pro hráče a byl jsem rád, že jsem mohl hrát oba dva zápasy a určitě to nebylo 100%, ale si myslím, že zápas od zápasu jsem se cítil líp a líp.